A už zde máme se startovým číslem 123 jednoho z našich jezdců nastoupení. Kromě něj v tomto našem týmu startujeme za Beneš, Danice a... reprezentující zároveň i Českou republiku. Je to vicemistr České republiky právě v divize 2.
2:07, takže tam samozřejmě jeho čas z třetí rundy se škrtá. A Gabriela se sice zlepšila, ale ne o tom čas svého manžela první.